Zdravím, já jsem Super Kravaták a dámy a pánové, vítám vás opět po nějaké době u replayu od diváků. Konkrétně se mi podařilo získat již 44 tisíc z vás, kteří jste klikli na odběr u mého kanálu a začneme stylově, kdy hráč Fiku.cz tady se svou hvězdou smrti poslal do garáže Ebra. Už jenom kvůli tomuhle Bych musel ten replay prostě vybrat, ale myslím si, že na začátek rozhodně něco, co ukáže, jakým směrem se replay od diváků budou vydávat. No, takhle. Samozřejmě, že nebude to všechno o nějakých desítkách, kdo už mě nějakou dobu sledujete, tak víte, že já vybírám ty tanky, které jsou v replay od diváků napříč, řekněme, těmi týry, byť. Snažím se vybírat hlavně ty týry 5 až 10, do těch úplně nejnižších moc nechodím. Tak Fiku ale pálí dál, mezi tím, co já tady povídám, dal tam do nepřátelského FH za 16,96, takže on dal dvě rány a má 3000 poškození. 3000 poškození během, během nějakých dvou minutek. Je tady jako celkem napána, na pána, na teď ho tady nemá nikdo moc jak nasvítit, možná to LTčko, mimochodem ta jeho posádka asi nebude úplně nejbystřejší, protože když vidím ten kruh dohledu, ten modrý, tak a má tady vlastně, má tady žrádelko, tak nic moc, každopádně, než se tady bude dál něco dít na Kareli, tak on tady dá ještě jednu ráno tomu Rinocheronte, Uvidíme, jestli se zadaří, nebo tomu účku, jako to je vždycky složité s tou hvězdou, do koho budete střílet. On si nakonec vybral toho Itala za 541, víme jak to je, změna hemunice a u té hvězdy vy dáte víc ran, které třeba projdou, ale než v minulosti a pak ale máte většinu těch ran takových jako obyčejných, kdy dáte právě třeba za 5 kg, a což je u hvězdy vlastně jako vzhledem k době nabíjení a kolika příležitostem, ke kolika příležitostem se dostanete, tak to je strašně málo. No ale můžete dát rozhodně menší ránu ještě než za 500, takže je potřeba vážit, do koho střílíte daleko více, než to bylo v minulosti. Ještě se chci vrátit k té, k tomu milníku dalšímu. Ovšem, o mě tady Fiku.cz nedovolí se k tomu vrátit, protože tady právě sejmul to LTčko a to mělo kolik, nějakých 1100 nějakých 1100 hápek trefil ho parádně takže ten už bude mít nějakých 4600 4700 poškození za 3,5 minutky to si myslím, že je velká paráda. Ono se tady nějakou dobu nebude nic moc dít. Takže já tady ho využiji k tomu, abych ještě jednou poděkoval všem, který, kteří klikli na odběr na mém kanále. 44 000 odběratelů, to už je pořádná sorta lidiček, které zajímá má produkce, nebo v minulosti zajímala, to už není podstatné. Co je podstatné, tak pokud chcete vidět nějaký svůj replay na mém kanále, protože já většinou replay od diváků natáčím, když se to přehoupne přes nějakou další tisícovku odběratelů, což se právě stalo, tak není nic než ten svůj replay vzít. Ideálně, není to podmínkou, ale ideálně nahrát ho na What Replays, poslat mi odkaz, anebo při nejhorším ten replay mi poslat v ve formě přílohy a napsat stačí dva řádky replay, proč si myslíte, že by to do replayu od diváků mělo jít, s jakým tankem, co jste tam dokázali, nějak takhle prostě ve zkratce. Případně napište, jak vás mám oslovovat v případném videu, protože někdy máte ta jména nebo ty niky dost krkolomné a pak je to složité. A nebo si někdo nepřeje, abych ho takhle oslovoval, nebo máte to takové, že člověk neví, jestli je tam nějaká, nějaký háček, nějaká čárka a podobně, takže občas je to skutečně složité. No a tenhle ten replay vezmete, nebo ten odkaz a s tím popisem, případně podpisem, a pošlete mi ho na můj e-mail, který je v popisku každého mého videa. Nebudu ho tady říkat, protože určitě jste Inteligentní lidé a dokážete si ho najít. Navíc vás to možná také donutí se podívat, že v tom popisku každého mého videa je něco užitečného a je tam právě i ten e-mail, který se tam skrývá pořád, takže kdykoliv budete potřebovat mě nějak kontaktovat, tak můžete právě tuhle tu formu využít, což je jedna z těch nejlepších. Samozřejmě pak můžete napsat i do garáže, ale replay posílejte jenom na můj e-mail. Tamhle tu RHM, její to by sedlo, ale u té hvězdy potřebujete doměřit. A FV, které je tady z Fiku CZ v Platunu, tak zkrátka je na tom lépe s tím doměřením. Hvězda je přece jenom hodně pomalá v těchto situacích a potřebuje mít klid na práci. No, budou samozřejmě další díly replay od diváků, teď po mě nechtějte, kolik dílů bude, většinou se to pohybuje od čísla, řekněme, 5 do čísla 8, takže 5 až 8 bitev vyberu z těch, které jste poslali, nebo ještě pošlete, dokud tahle ta série v rámci 44 tisíc odběratelů neskončí. A pak samozřejmě budu střádat replaye do další série případné. Ale většinou se snažím vypotřebovat takzvaně všechny ty replay, které jste do té doby, do, té, do ukončení této série poslali. Takže v podstatě dá se říct, když už pak řeknu třeba v, po 6-7 replayích, je konec. Zase můžete dál posílat replay a až bude další tisícovka, budou další replay od diváků, tak v té chvíli už mám vlastně všechno ze své e-mailové schránky v rámci replayu od diváků vymazáno, nepočítám komentované replay, to je trošku jiná disciplína, nebo zmetky a what the fun a podobně, ale replay od diváků v té chvíli už budu mít vyprázněnou složku a to, co jsem vybral, považuji za nejlepší. No a ještě upřesním, co považuji za nejlepší, samozřejmě nedá se to zobecnit ve smyslu, kolik máte nastřílet, kolik máte mít kilů. To v žádném případě. Ale rozhodně potřebuji z 99%, když tam nebude MK, tak na 99% se to neobjeví v replayích od diváků. Prostě to MK je nějaký štempel na tom, že to je prostě kvalita. A samozřejmě říkám, ne vždycky to tak musí být, ale 99% replayů, kde není MK, tak příliš šancí nemá. Za další, jak jsem říkal, preferuji týry 5 až 10. To byste s nějakou čtyřkou, trojkou, já nevím, dvojkou museli zahrát úplně jako tak brutální hru, já nevím, 13 killů a co já vím, 2,5, 3 tisíce božků prostě úplně nějaká ultimátní hra, takže spíš se zaměřte na ty týry 5 až 10. S tím, že já pochopitelně se dívám i na uh, to, Jestli a jak moc jste třeba goldili. Premiové žrádelko, to mě až tak nezajímá. To prostě, jestli si to použijete, to je až tak jako vaše věc. Ale ta premiová munice, jestliže tam budete s desítkou šikanovat osmičky a dáte za, dáte za premiovou munici 120 000 kreditů, tak prostě, i kdybyste nastřelili bambilion, tak je mi to víceméně jedno. Takže, Tolik jenom k nějakému takovému upřesnění. Samozřejmě, já se na ten replay podívám, dám mu šanci ve smyslu, že si ho pustím nebo nějakým způsobem si ho zhodnotím, ale zase ta šance je opravdu malá. Samozřejmě, chápu, může dojít munice a tak dále. Tohle by se mimochodem stalo přesně mě, co tady Fikuce zažilo. A nebude to poslední netrefa s tímhle strojem to to, co vlastně zažil na začátku, jak tam pěkně trefoval, tak se mu to teďka vrátit v tom RNG a prostě trefovat nebude. Ono také není na dálku něco lehké trefit s tím strojem, zvláště když ještě ten nepřítel se pohybuje. No a ještě abych uzavřel tedy to téma těch goldů. Určitě není to o tom, že byste nesměli použít žádný gold. Nebudu říkat jenom, že maximálně do poloviny vystřelené munice musíte mít gold. Nic takového. Ale jak říkám, spousta replayů je o tom, že tam máte desítku a šikanujete tam prostě osmičky a fakt jako za goldy 100-120 tisíc. To samé osmička proti šestkám a prostě za munici 85 tisíc 90. To, to jsou jako replay, které moc. Nechci vidět. Jako na tom není moc nic zajímavého ke komentování. Byť tam třeba výsledkově je to spektakulární. Samozřejmě, vy tam kolikrát ještě dopíšete, že bylo to proto, abyste nějaký tank domarkovali. To já naprosto respektuji, ale vy respektujte, že pak. Ten riply pro mě ztrácí jak si význam nebo nemá ten svůj lesk, jak by to mělo mít. Nicméně, to neznamená, že bych neuznával, že jste nezahráli, nezahráli dobře, jak říkám, chápu, někdo markuje, někdo prostě chce M a tak dále. Ale vy zase pochopte, že musíte mít trošičku nějakou šťávu. Nemůže to být jako když si dvoumetrový vyskakuje na nějakého, co má metr m a pak se tím chlubí. Jo? Takže asi tak. Já doufám, že si rozumíme a určitě děkuji všem, kteří doposud ty replay zaslali. Já se snažím s řadou z vás komunikovat v tomto smyslu, že třeba si ten replay pustím nebo se na něj podívám, napíšu, jako máš moc pěknou bitvu, ale prostě je tam problém, že si to je full gold. Takže toliko k nějakému vysvětlení toho, jak to vlastně funguje. Ty mé replay u diváků, jak, jakým způsobem je vybírám. A teď už začne vlastně začne to být teprve e, zajímavé, e, protože Fiku CZ e, tady tak nějak jako jezdil, kroužil, v zádech mají Rinocheronte, e, mají oba dva s FVčkem v platunu, oba dva mají dva kily a on tady čeká na toho U10, který přijede, nepřijede, 907 docela neobvykle jde kepovat. Respektive ona jela pro Artinu, Což také dává smysl, protože Artina by také mohla být nepříjemná a třeba zapálit by mohla tady Fiku CZ, protože on nemá hasičák, Takže to by také se mu mohlo stát. A nebo cokoliv jiného, přece jenom tady v platunu to FH má nějakých 200 kolik má, 250 259 HP. A vzor 55 tamhle byl, kde by ho třeba nikdo nečekal, to znamená, on udělal dlouhý trip z jedné strany mapy na druhou, kolega v FFčku ho netrefil. No a Fiku už se chystá rozdávat radost a údes se spotnul vlevo, dostal bohužel kolegu v četě. A teď je tady na to Fiku CZ sám, 907 už je na kepu, nepřátelé už nemají Artinu, a 907 se rozhodla kepovat, což netvrdím, že je úplně špatně, ale co tvrdím je, že ten vzor měl strašně špatnou posádku, protože on tady tu hvězdu nebyl schopen spotnout. No, asi měli podobně špatnou posádku, i když Fiku CZ ho aspoň spotnul. A rozhodně hvězda smrti nepatří k nějakým nespotnutelným tankům, to v žádném případě. 907 kepuje, za minutu 44 končí nábitva, takže FikuCZ bude muset sebou tady švihnout. A hlavně, když ten si stoupne na základnu, respektive na cap, tak oni to dokepují, dokepují dříve. Na druhou stranu ten UDES jako nějakou dobu nabíjí, takže sám si myslím, že tady asi to moc neudělá. Musel by dát ránu, žádnou nedostat, a pak třeba by tady mohl něco udělat. No a FikuCZ to udělá perfektně, přesně si zamířil tam, kam předpokládal, že ten údes pojede a on tam skutečně byl. Za 1278 mu tam dal tu jednu ránu. No a teď už je to o tom, že Rino Charonte přestal kepovat. Dojede si tady pro hvězdu. Uvidíme. Jedna rána cink. A Teď už si může zamířit, zamířil si perfektně ramem za 246 a zbývajících 1186 poškození mu tím hešem odebral a je z toho vítězství. A ještě dlužím závěrečnou tabulku, takže Fiku.cz, mimochodem omlouvám se, neřekl jsem celý ten jeho nick, Fiku.cz 501 ST, předpokládám, že to má být 501 legie, takže možná fanda Star Wars, ale možná se úplně pletu, snad ne. Každopádně Fiku.cz se svojí hvězdou smrti, tankista hrdina a má tady na Kareli ještě velkou ráži, což se dá pochopit, protože když se mrkneme na tu druhou část tabulky, tak on je první na poškození, jasně 8600 bodů poškození, 5 kg 1079 base expu. Takhle určitě na Water Place naleznete lepší hry ve smyslu více poškození, zrovna hvězda je schopná dávat ty desetitisícové damage, ne tedy rozhodně každou bitvu a ne každý týden, ale někdy se vám to sejde, rozhodně to stroj, který, když mu to lepí, tak je schopen mít ty rány za těch 15-16 a toto pak samozřejmě naskakuje. Ale i tak si myslím, že je moc pěkná bitva, rozhodně se dá říct, že jim to, jestli ne vyhrál, tak spolu vyhrál významným způsobem. No a ještě závěrečná část, hvězda není o vydělávání a ještě prodělat 20 tisíc, to je úplně za hubičku. To je v podstatě jak výdělek, jinak 9 výstřelů, 7 zásahu, 6 penetrací, ty penetrace, to je to, co tam dělá ten konečný výsledek tomu LTčku mimochodem dal za 1124. Ale už ta první šota za těch 13 do toho Ebra, to zahřeje každého kravaťáka, alespoň v to doufám, u mě to tak alespoň platí. Takže máme za sebou první díl replayu o diváků v rámci 44 000 odberatelů mého kanálu. Ještě jednou díky všem za váš support. Jsem rád, že vás má produkce nadále baví. Těšte se samozřejmě na pokračování replayu od diváků, jak jsem říkal, 5 až 8 dílů, tak bych to odhadoval. Samozřejmě záleží, co za kvalitu mám ještě v mailu od vás jaksi, schovanou. Uvidíte v dalších dílech, jak říkám, zaměřuji se na týry 5 až 10, takže nebude to zdaleka jenom o desítkách, to by mě ani osobně nebavilo a věřím, že ani vás. Určitě napište, jestli v těchto dobách po zhoršení heček a tak dále, jestli hrajete hvězdu, jestli jste si ji třeba koupili z black marketu, nebo ji máte ještě jako já, když se dala vyexpit a byla ve stromu. Takže určitě napište do komentářů, napište do komentářů, jak se vám líbil tady tenhle ten replay a samozřejmě není zakázáno žádný replay nebo nějaký replay mi poslat na již zmíněný způsob, tedy od replays na e-mail a tak dále. Dobrá, to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se a já se budu těšit u dalších dílů replayu o diváku, případně u recenzí návodu či replayu z vodka.